Kim Possible. Mám úkol spasit svět, nezastavíš mě, jsem Kim Possible. Vždycky ve všem pomůžu, když jsi ohrožen, tak osud do mých rukou dej. Ať si kde jsi, když máš velký průžvy, jméno mé zavolej. Kim Possible. Zprávu dej mi, honem zavolej mi, nebo SMS-ku vyšťukej. Kdykoli si v tísni, baby, zprávu dej mi, honem zavolej mi. Zprávu dej mi. Je mi jedno kdy, je mi jedno kam. Na pomoc ti přijdu, já tě vysekám. Ztrácíš-li síly, já přijdu v té chvíli. Když najde tě, chrání tě tvá Kim Possible. Jak to vypadá? Zprávu dej mi, honem zavolej mi.